Andr a pek 3 mid, ty vole. Skočí takhle debilně zas. Ještě mid. Ty běží. Jeden v, v opech. Mid jsem zabil. Short. Smoke short. Tam máš 30. Podle mě dostal. Plan tu jeden. But I hate you. Poslední na plan. Poslední dostal, no. Ještě na mě. 40 HP last. Dobre. Short. Nice. Chceš to vypadnout, nebo si ho nechat? Asi si ho nechat.